Let's start from the top. Name's Caroline, 27 years old, arms enthusiast, full-time mercenary, and girlfriend to a wonderful man named Athens Fetter. Been hoping to propose for a while now, but unfortunately work's been a bit slow, meaning rings aren't exactly in my price range. Thankfully, some warlock twat named Chromeune has acquired a rather hefty bounty on his head, and killing him was in the job description. Apparently, he's good chums with a bunch of gits who run some kind of illegal science gig called the USC, and word is he was last seen heading toward a base they just recently cobbled together above the Earth. So the plan's simple. Break in, kill the target, collect my pay, and get home in 3 days, just in time for date night. Now, let's get this bloodbath started! I am the god of destruction! Dinner time! Oh, baby, let's make a mess together! Bring it on! That's right! Get on your knees and pray! Zdravíčko, lidstvo! Trpíte rádi? Samozřejmě, protože to už byste tady nebyli. Byl jsem skontaktován Donem Nguyenem, marketingovým manažerem v Vancey Publishing EU, a bylo mi nabídnuto podívat se na Viseraf z Hříčka, o který už samozřejmě v pozadovém voku vím, protože sleduju samozřejmě na YouTube lidi, kteří se old school retro FPSkami zabývají, a to přesně tady teďka máme. Viserafest, který vychází zítra. Ano, byl jsem poprošen, abych video prezentoval nejdříve den před vypuštěním. Ten je 20. května. To už jsem tady, ne? Čili pokud jste něco nepotrefili a nepochytili z toho intra, které jsem vám dal na začátku videa, příběh je velmi jednoduchý. Vítejte v roce 3796, protože čísla jsou zajímavý. Váš charakter je 27-letá not human, určitě ne human, Caroline, která chce svatbu. Ale hádejte co, prsteny jsou drahý. A jelikož má ráda kvehry a je zároveň námezdní žoldák, znamená to, že je čas si pořádně přivydělat. A tu a tam se tady nalezl nějaký warlock, černokněžník jménem Chromeune, a odměna za jeho hlavu je, řekněme, více než uspokojivá. A tady je premisa vašeho příběhu. Time to get him! Samozřejmě je tady trošičku náznak příběhu, že to, co dělá ten kult, to United Scientific Conglomerate, je tak trošku démoničtější záležitost, a v progresu hrou to samozřejmě všechno zjistíte. Já samozřejmě jsem měl early verzi hry dostupnou, takže samozřejmě nebylo možné ji dohrát. Finální má však obsahovat 26 ručně dělaných levelů, kde mezi sériemi jdete do takzvaného hubu, kde si můžete číst lore, znovu přehrávat předchozí levely a podobné. Tak jo, pojďme do samotného jádru hry. Myslím, že všichni víte, že tady jde o retro FPS akci, každopádně má svoje vlastní pravidla. Viserafest je o tom, že v podstatě nemůžete skoro vůbec ukládat a ideálně projíždíte levely na jeden zátah. Druhou nejtěžší obtížnost, kterou jsem já samozřejmě zvolil, jsem si to ještě stížil, protože nepřátelé dostali extra damage, extra rychlost, extra agresivitu. Něco jako když hrajete Brutal Doom na obtížnost Black Metal. Tohle to je jedna z těch nejvíc high octane stříleček, kterou můžete teďka v retro trhu najít. To znamená, že vaše rychlost bude opravdu šílená, mnohem rychlejší než v klasickém Doomu. Bude se vyrovnávat, dejme tomu, gameplay Doom Eternal a možná ještě trošku rychlejšímu na obtížnost Nightmare. Hlavní gimmick hry je málo munice, samozřejmě, a žádný jiný způsob doplňování si zdraví, než roztrhání vašich nepřátel na kousky. Proto ten název Viserafest. My je potřebujete roztrhat, i když někoho sejmete a on nežibne, musíte ho na zemi dodělat, abyste dostali svých dobrých 5-10 HPček navíc. Jednotlivé místnosti hry jsou od sebe odděleny a čeká na vás samozřejmě ručně tvořený challenge. I když ty levely, pravda musím říct, jsou dělaný ručně, tak jsem se nemohl zbavit dojmu, že je tam náhodná generace, která tam samozřejmě není, protože artisticky jsou velmi jednoduché, velmi primitivní. Tahle hra je spíše účelová než estetická, abyste pochopili. I tak to je u enemy designu, který vám připomínají takový ty
Vetřelce a nepřátelé z komiksu z 50. let. Což samozřejmě není nezbytně na škodu. Samozřejmě ke konci samotné hry trošičku prolomíme bariéru reality a budeme... No, je to warp, je to efektivně warp, ale nebudu nic spoilovat. Hra obsahuje celkem 9 unikátních zbraní. No, unikátních. Začínáte klasickou pistolí a dokonce ve hře si můžete navolit takzvaný pistol start. Každý důmař moc dobře ví, že každý level by tím pádem začínal jenom a pouze s pistolí, která mimochodem v této hře je efektivní a používal jsem je v podstatě po celou dobu svého gameplaye, protože je precizní a žere nejméně munice ze všech ostatních zbraní. Samozřejmě, tuhle hru si nemůžete dovolit bez dvouhlavňové brokovnice, která patřičně zametá koridory. Ale nábojů je do ní zatraceně málo. Pak tu máme dual wieldnuté samopaly, které žerou stejnou muniční zásobu jako pistole, takže jsem je používal minimálně, protože jejich projektily jsou zatraceně pomalé. Místo raketometu je tady zajímavý punk kanon, který když netrefíte, vytvoří jakous takou spast na místě. Jak tedy asi rozumíte, s arzenálem nebudete nespokojeni. Samotný jádro gunplay hry je samozřejmě resource management, podobně jako v Doom Eternalu, kde musíte manažovat svoje zdraví, svůj armor a svoji munici pomocí speciálních skillů, jako je právě Flame Belch, Frostování a Chainsaw samozřejmě. Tady to je samozřejmě trošičku jednodušší, protože zdraví má jenom jeden původ a to jsou nepřátelé. Munice má původ většinou, co já vidím, pick-up ze samotného světa. A samozřejmě svůj charakter si můžete vylepšovat pomocí skalíř, což jsou malinké červené lepčičky, které můžete utrácet v hubu a najdete je všude po levelech. A vždycky po sumarizaci levelu se vám napíše, kolik jste jich vynechali, protože samozřejmě jsou poschovávané po secretech. Hrajeme oldschool hru, samozřejmě, že tady budou secrety. Co se soundtracku týče, označil bych ho jako retro synthwave a retrofuturistický, dejme tomu blood pumping, protože, že jo, nehrajeme si tady na Micka Gordona s jeho industriálním metalem, ale jdeme spíše do toho science fictionu v tom retro stylu, jak už jsem říkal. Dobře pumpuje, dobře se to poslouchá, ale není to nic, čemu bychom psali domů velký obsáhlý dopis, jak je to úžasné. Věc, co jsem neměl možnost vyzkoušet a bude až ve finální verzi, jsou tzv. Cypher Keys a modifikace levelu, takže budete moct opětovně, něco jako New Game Plus nebo přímo z hubu spouštět staré levely s modifikátory, který to udělají ještě více vyzývavé, kdyby vám to přišlo příliš lehké. Což samozřejmě musím udělat poznámku k obtížnosti. Ta, kterou jsem si vybral, je neoptimalizovaná pro standardní průběh hrou. Co to znamená, že některé sekvence jsou v podstatě nehratelné na tu moji obtížnost a je tam hodně trial and error, zejména v pozdních levelech testovací edice jsem se na místě zaseknul, protože jsem věděl, že s takhle statistikovanou postavou to prostě nejde na tuhle obtížnost dát, protože samozřejmě nemám zvednutý maximální zdraví a podobné věci. Takže ano, pokud to ze začátku natankujete na nejvyšší nebo druhou nejvyšší obtížnost, připravte se, že ten váš zážitek nebude optimální, jo? Já to dělám ze zvyku, že hraju na nejtěžší obtížnosti hry, takže nepoužívejte mě jako příklad, jak byste to všichni měli hrát. Je dobrý začít na nižší, nikdo vám za to nadávat nebude, sakra, je to singleplayerová hra. A to je asi všechno, co bych vám o Visera Festu řekl. Je dobrý vidět další kvalitní kousek v retro FPS žánrech, kterýma teďka putuju v podstatě celý rok 2021. Máme za sebou Hrot, Dusk, mám rozehraný Iron Fury, aby nás Eddie nezabanoval. Další na cestě bude A Medieval a samozřejmě Wrath, Aeon of Ruin a kdo ví, co si ještě ukáže. Závěrem bych teda dodal, že Visera Fest vám přináší distribuce Vancey Entertainment pomocí developer Acid Man Games a Fireplant Games, což jsou střídavě kanadsko-američtí vývojáři. Takže jestli se cítíte, že bunny hopem se dostanete k vítězství a nebude to vypadat tak debilně, jako když to děláte v Battlefieldech nebo Call of Duty, vím o vás a ukazuji na vás, vy šašci. Visera Fest je pravděpodobně hra pro vás, je to mnohem těžší než jakýkoliv single player v regulární herní sféře. Hra je postavena jako challenge levely. Na to myšlete od začátku. Jestli jste příliš pomalí, radši tohleto ani neskoušejte. Pokud tak cítíte, že tohleta výzba v ultrarychlé střílečce, kde můžete trhat na kousičky nebohé vetřelce, je pro vás, a já vás varoval, co se obtížnosti týče, pojďte na to, není problém, můžete to hrát jak dlouho chcete, dokud vás to nepřestane bavit. Oficiální release date je tedy 20. květen 2021. O žádným posunu jsem informovaný nebyl, takže doufám, že až 19. tohle video půjde nahoru,
že se nestane nějaká katastrofa, kdy tyto informace u mě přestanou být relevantní. Jo, mimochodem, chcete ještě vědět, jak si hru ukládáte? Říkal jsem, že to nejde. No, sbíráte majáčky. Majáčky můžete u sebe nosit v omezeném počtu a můžete použít pouze jeden pro jedno uložení, takže šetřete, soudruzi, jinak prohrajete a budete celý level opakovat. A samozřejmě, levely s postupem času jsou komplikovanější, těžší a delší. Bylo by smůla přijít o 15 minut svého progresu, nemyslíte? OK, tohle je všechno, co bych vám tomuhle tomu prvním dojmům o Viserafest řekl. Zítra od data vydání tohoto videa bude hra dostupná pro všechny. Enjoy! No a já se vracím zpátky k původní produkci, protože ten Iron Maiden je tak dlouhý. Pardon, Iron Fury je tak dlouhá hra, že než udělám ten redax, tak pravděpodobně už opravdu venku bude teplo. A okej, uvidíme se u další produkce. Šalom, nyní zeď slávy těch, kteří Tartaruskas podporují na Patreonu, protože YouTube nehodlá. See ya!